rej masek, tance a soutěžení. Takto by se dal charakterizovat maškarní ples pro děti v Kozmicích. Máme připravené pro děti bohatou tombolu, na kterou přispívali jak rodiče, tak obec. Hodně odměn pro děti, soutěže. Jsou zde pozvaní profesionální klaunové z divadla Od modrého slona. Ples zde uspořádala základní amatérská škola ve spolupráci s rodiči a přáteli školy, kteří se také na tuto událost pořádně vyzdobili. Tematické masky jsme zvolili podle přírody, to znamená lesní. Pořadatelé jsou oblečeni do formu hříbku, muchomůrek. Děti si tak mohli užít nejen odpoledne plné zábavy, ale odnést si také nějakou hezkou výhru z tomboly. Já bych chtěla poděkovat všem rodičům a sponzorům, kteří se zúčastnili dnešního plesu. Hlavním cílem bylo pobavit se a to se povedlo na 100%. Z Kozmic Markéta Jeníková.